Takže čaute lidi, zdravím vás u mého prvního let's playu ze hry Atomy Metin 2, jako kdyby u mého prvního, kde mluvím, no. A mám tady 3 super nové věci, že mám nového dropera, jak jste si mohli všimnout, protože jsem udělal na tamtom starém 108. A já jsem si neuvědomil, že od 105 už nedropujou ty dia, takže jsem si udělal nového, co nevadí vůbec, protože mám úplně stejné věci. Kromě brnění, ale brnění mám úplně stejné body, jak jsem měl v tom modrém. To je ta první věc, že mám toho dropera. Potom druhá věc je, že mám pečeť černého lva, což je fakt super, protože beru o 6 litrů víc, než jsem bral předtím, ale jasně, že beru 23 000 buffem, že neberu normálně jakože 26 000 jen tak. Normálně beru tak 13 000 a tak. A ta třetí věc je to, že se mi konečně podařilo do náušnic najebat 75/15. Udělal jsem to před asi 2 sekundama, než jsem tohle video začal natáčet. Protože jsem si řekl, že když už mám tyhle všechny věci, že bychom si mohli udělat takovou menší ukázku, jak ty metiny rychle ničím. Jo, takže dáme teleportku, podivný Metinland. Ano. Takže si ukážeme, co vlastně celý den dělám. Jo, jenom abych měl nějaké dobré věci. Tak, jdu na moje super místo. Proč to nealikuje? Nějaký bůh, ne? Jsem byl zase v mínusu. No nic, takže dojedem tady. A třeba tenhle modroučký metin zkusíme zničit. A budu tomu brát fakt ranec. Jo, 23 litrů. No, jsem že budu brát 26. S přáním, ale 23 000 a 11 000 normálně a můžete vidět, jak to jde rychle dolů. Jakože nejde to zase rychle dolů, ale jde to i docela dolů. A s bůvkou to beru ještě tak asi je 2krát víc dolů, jak teď. Takže to můžete asi zkusit představit, že to jde 2krát víc dolů, jak teď. Tak to doničím a jestli mi dropne nějaký diamant. Jo, jak jste si mohli všimnout, tak mám 96 diamantů, což není moc, měl jsem 200 dia, což chvilkou, než jsem to projebal za toho lva. Jo, a ještě vám poradím, že sbírejte i perly, protože je fakt budete potřebovat jednou na vylepšení. A ty perly jsou fakt dobré. Já ho zkusím poprosit obuv a uvidíte, jak to bude rychle dolů, jestli mi to dá, protože někteří jsou fakt vyjebaní. Počkejte, zkusím napsat buff, prosím, natáčím video. Jestli mi to dá, tak nevím. Asi ne. Jak vidím. Jo, jenom doničím metin. Ježiš, sorry. Jestli teda na to musím fakt vypnout, protože já kliknu na metin a jak dám v, tak to prostě nejde. Prostě pořád to tam chodí úplně a hovadina. Jestli to dávám třeba jenom, když se chci jít napít nebo tak. Omlouvám se fakt za tohle, jakože jakože nechci zas, jakože to trvá, ale prostě jak to jde dolů, protože nevím, prostě chci ten buff a ukázat vám to, jak to jede s buffem. Doufám, že má aspoň buff 70%, ať to nejde 11, jako prostě normálně.
Tak, mi dal bůh hned. Jo, tady na tomhle serveru jsou občas lagy, protože tady mají nějakou blbou mašinu. Čekejte, asi nechce pozdravit, stydí se. No, asi se stydí. Takže se podívejte teďka, jak to budu mít s tím bufem. Čekejte, jo, vidíte, 23 000 pořád beru. A dvakrát víc to jede dolů. Takže jako luxus, prostě neříkám, že zas hodně beru, jo, kdybych bral hodně, tak beru aspoň 30 000, ale fakt nevím už, jak to mám natočit, že mám všem fulky a tady mám dokonce 100 něco, počkej, 125 na prostě 15, to je hrozné, a tady mám dokonce příšery 65, hned 2 diamanty ze startu, takže pěkné. Takže pro tenhle díl to bude asi všechno z tohohle dílu, protože nevím, co mám dělat, jestli mám vyexpít na 100, nebo udělat nějakou PvP postavu. Takže asi pro tenhle díl to bude všechno a uvidíme se po dalším díle, takže se mějte, čau čau.